Es quédate, es que... Pode, Cati, pode. Pode, Cati. Na esquerda, Isabel, contato. Vem na frente, vem, gente. Gente, subiu, vamos pro... Ez kérdés! Szuper tőle! Ez kérdés, vagy! Kikém rá, kikém! Super Cassi, parada, foi, foi! Este irmão! Saber, saber, esqui, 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 parada! Quere, baixo! Thank you.
Ale pojďte, draci, pojďte. Jste první, zaberte. Jste první, pojďte. Vydechni a pojď! Dělej, pojď! Zaberte, ostatní začíná jenom, zaberte! Jste první! Pojďte! Držte tempo! Jedu tempo, držím! Pojď, Libore, zaber! Libore, pojď, to udržíš! Kam udržíš to, fakt. Na patáku hezky. Hop. Dáš to. Bezva. Super. Ještě dva. Bezva. Přesně tak. Zaberte. Tempo. Pojďte. Zatím vedete, jste první zatím. Zaberte. Bezva! Pojďte! Posledních pět, pojďte! Pojď, Libore, zaber! Posledních pět, zaber! Pojď, brácho! Pojď, kači, pojď! Ještě dvě! Ještě dva! Ještě jeden! Máte! Jedu! Angličáky, pojďte, dělej! Kámo, vydrž to, dělej, pojď! Jedu! Jeďte! Musíte porazit! Nepřestávej! Ne, Libore, jeď, dělej, vole! 10 máš, dělej, zabej! Ještě 8, už jenom 8! Zaber, už jenom 7! Zamákej! Zaber, rychle, jaj! Zaber, rychle! Yes, první jste! Já, jste první, ve signitu! Pocity? No, nic moc jak kule. Kači, pocity.
Tak.